Čím dál se dostáváme v sérii Harryho Pottera, tím je příběh temnější, přichází větší a větší zlo a s ním i zprávy o umírání jednotlivých čarodějek a kouzelníků. Dokonce i na mém kanále najdete video, ve kterém jsem sestavil seznam všech úmrtí, které v knižní sérii najdeme. Dnes se ale podíváme na příběh trochu jinou optikou. Zaměříme se na postavy, které měly ke smrti opravdu blízko, ale nakonec vyvázly, někdy kvůli troše štěstěny, jindy pomocí přátel, ba dokonce fantastických zvířat. Ještě jedno upozornění. Do videa nezařazujeme hlavní postavu příběhu Harryho Pottera. Pro něj chystám samostatné video, kde se podíváme na 7 momentů, kdy on sám byl nejblíže smrti. V dnešním díle Magické sedmičky se ale budeme muset obejít bez hlavního hrdiny příběhu. Stejně tak nezahrnujeme bitvu o Bradavice, kde přeci jenom byl každý, kdo se jí účastnil, velmi blízko smrti. A jak už jsem řekl, jde o Magickou sedmičku, povíme si tak 7 jmen, ale určitě by vás napadla další, takže pokud jméno, které jste očekávali v žebříčku nenajdete, můžete ho zmínit dole v komentářích a třeba někdy uděláme i druhý díl. Minerva McGonagallová. Možná, že vás toto jméno překvapilo, nicméně profesorka přeměňování zažila v příběhu moment, kdy byla smrti velmi blízko. V době, kdy byla ředitelkou Dolores Umbridgeová, zažívaly Bradavice krušné časy. Profesorka a zaměstnankyně ministerstva se totiž snažila nastolit ve škole úplně jiný řád. K tomu patřily i inspekce u jednotlivých profesorů, při kterých si zasedla především na profesorku jasnovědectví Triloniovou a také na Hagrida. Toho nemohla vystát i proto, že byl napůl obr a Umbridgeová křížence, jak jim říkala, naprosto nesnášela. První jmenovanou už se z hradu pokusila vyhnat, zabránil jí v tom ale Brumbál. Hagrida se proto pokusila, i s pomocí zaměstnanců ministerstva, dostat z hradu v noci, aby to nespůsobilo takový rozruch. V tu dobu však Harryho třída skládala NKU z astronomie, takže vše z věže viděli. Na Hagrida skupina vyloženě zaútočila, on se ale dost úspěšně bránil. V boji se náhle začala blížit profesorka McGonagallová, která chtěla takovému způsobu jednání zabránit. Jenže všichni otočili hůlky proti ní a najednou ji zasáhlo hned několik zaklínadel. Padla na zem v bezvědomí a její zranění byla natolik vážná, že musela být převezena do nemocnice svatého Munga, protože péče Madame Pomfreyové prostě nestačila. V jejím věku to bylo prostě velmi nebezpečné a byla ohrožena na životě. Poměrně rychle se ale zotavila a určitě nebyla v takovém nebezpečí jako další jména v žebříčku. Arthur Weasley, otec Harryho nejlepšího přítele, byl členem řádu, z čehož mu plynula povinnost. Konkrétně jednoho večera hlídal vstup do odboru záhad, když ho přepadl had pána zla Nagini. Arthur byl unavený, ospalý a nezareagoval včas. Hadovi jedové zuby se do něj několikrát zakously a to by byl jistě jeho konec, kdyby celou situaci neviděl Harry. Propojení mezi pánem zla a ním totiž sílilo a právě tohoto večera dosáhlo vrcholu. Díky tomu Harry viděl celou situaci očima hada, který byl Viteal. Okamžitě po vidění se probral a zburcoval celou nebelvířskou věž. Profesorka McGonagallová ho zavedla za ředitelem, který podnikl patřičné kroky, aby pan Weasley byl nalezen a pokud možno zachráněn. Byl opravdu vážně zraněný, ale žil a po převozu do nemocnice svatého Munga se naštěstí začal zotavovat. Musel pít dokrvovací lektvar a strávil v nemocnici celé vánoční svátky. Smrti ale ovlásek unikl, kdyby pomoc přišla později, vykrvácel by, nebo by ho zabil jed z hadových zubů. Katie Bellová. Harryho spoluhráčka z fanfarpálového týmu byla zřejmě ta poslední, koho by chtěl někdo zabít a vlastně se do smrtelného nebezpečí dostala náhodou. Byla prostě ve špatnou dobu na špatném místě. Téměř osudným se jí stala snaha Malfoje o zavraždění ředitele školy Albuse Brumbála. K tomu využil zaklínadlo Imperius, které použil na Hostinskou u Tří košťat a s její pomocí se hned dvakrát pokusil o atentát. Prvním pokusem bylo předání prokletého medailonku z obchodu Borgina a Berkse. Ten se do rukou dostal právě Katie, kterou zase zaklínadlem Imperius ovládla již ovládaná Rosemerta, a to v momentě, kdy nebelvírská studentka šla u Tří košťat na toaletu. Tam se jí do rukou dostal balíček a ten měla předat řediteli školy. Její kamarádka Lína už od počátku tušila, že s Katie není něco v pořádku, a tak se na cestě k Bradavicím dostali do sporu a o balíček se přetahovali. Najednou se však stalo něco strašného. Obal se roztrhl a jelikož Katie měla v rukavicích malou dírku, tak se prokletého předmětu dotkla. Zaklínadlo v náhrdelníku ji vyneslo do vzduchu a po chvíli začala příšerně ječet. Posléze padla na zem bez známek života. Hagrid, který byl blízko událostí, popadl a odnesl do hradu, odkud byla převezena do nemocnice svatého Munga v Londýně. Katie měla opravdu štěstí. Kdyby se medailonku dotkla holou rukou, pravděpodobně by okamžitě zemřela. Sirius Black.
Ano, Sirius zemřel na odboru záhad, velmi blízko smrti, byl ale už o 2 roky dříve. No, smrti. V tomto případě si dovolím udělat malou nepřesnost. Mozkomorův polibek totiž člověka neusmrtí, ale zbaví ho duše. Jeho tělo tím sice nezničí, nicméně takový člověk po světě už jen bloudí, bez cíle, myšlenek a vlastního úsudku, což ho odsuzuje k velmi brzké smrti v následujících týdnech či měsících. Siriusovi tento osud přiřknulo ministerstvo kouzel a dlouhou dobu s ním Harry naprosto souhlasil. Byl to přeci právě Black, který zradil jeho rodiče. Když se ale v chroptící chýši dozvěděl, jak to doopravdy bylo, velmi rychle svůj vztah ke Kmotrovi přehodnotil a dělal všechno proto, aby ho zachránil. Kvůli tomu ho následoval až k jezeru, kde se k němu shromáždili mozkomoři ze školních pozemků a už se chystali k polibku. Byl to právě Harry, který patronovým zaklínadlem svého Kmotra chránil. Díky obraceči času měl totiž možnost k jezeru přijít 2x. A z druhého břehu vyslat svého prvního opravdového patrona v podobě jelena. Tím ještě Sirius zachráněn definitivně nebyl, prvnímu polibku však unikl. Harry s Hermionou pak dokázali Blacka dostat i ze zajetí ve škole a pomocí hypogryfa Klofana mu zajistit útěk z pozemků, čímž ho před Mozkomory a ministerstvem definitivně zachránili. Ron Weasley. Jako Harryho nejlepší přítel se Ron ocitl v ohrožení života několikrát. Zranil se při cestě za kamenem mudrců, při šachové partii, jen tak unikl akromantulím, Sirius Black v podobě psa mu polámal nohu a velmi těsně unikl i z odboru záhad. Nejblíže smrti byl však Ron ve zdánlivě poklidném momentě. Když omylem snědl pralinky naplněné lektvarem lásky, Harry ho zavedl za profesorem Křiklanem, aby ho posedlostí Romildou Vejnovou zbavil. Profesor, přestože si doposud nezapamatoval jméno svého rudovlasého studenta, mu připravil protijet a Ron se po několika vteřinách po jeho vypití vzpamatoval. Trochu zmateného Rona pak ale potkala daleko nepříjemnější situace. Křiklan otevřel jednu z lahví s medovinou, kterou původně plánoval dát řediteli školy jako dar a nalil každému z nich skleničku. Ron jich vyprázdnil jako první a hned bylo jasné, že je něco špatně. V lahvi byl totiž jed, který byl určen právě Brumbálovi. Jak už jsme ve videu jednou říkali, Malfoy totiž kletbou Imperius ovládal Madame Rosemertu a ta na jeho příkaz do lahve přidala i jed. Ron se po jeho požití svalil na zem, od úst mu šla pěna a klepal se jako v zimnici. Harry, na rozdíl od profesora, zachoval ducha přítomnost a okamžitě prohledal zásuvky v kabinetu. A měl štěstí. Našel Bezoar, univerzální protijed, a vrazil ho Ronovi do úst. Díky tomu se jeho kamarád neotrávil. Musel se ale poměrně dlouho zotavovat na ošetřovně. Draco Malfoy. Harry si dlouhé roky říkal, že by Malfoyovi rád přivodil nějaké opravdu velké trable, možná i nějaké fyzické zranění. I když to byl jeho nejméně oblíbený spolužák z ročníku, přesto rozhodně nechtěl způsobit to, co se mu ke konci 6. ročníku podařilo spáchat. Celý rok měl před sebou 2 záhady. Co se Malfoy snaží v komnatě nejvyšší potřeby dokázat a komu patřila učebnice lektvarů, podepsaná princem dvojí krve, která z Harryho učinila lektvarového mistra. Daleko více ho ale pálila ta první záhada. Učebnice lektvarů pro pokročilé mu totiž dala mnoho. Felix Felicis, oblibu profesora Křiklana a také několik rukou psaných zaklínadel. Třeba Sectum Sempra. Když jednou na Malfoye narazil v umývárně, strhl se mezi nimi souboj. Postupně na sebe sesrali mnoho kouzel. Malfoy se pak pokusil použít kletbu, která se nepromíjí, a Harry instinktivně zareagoval. Použil právě zmíněné kouzlo z učebnice. O vteřinu později už ale stuhnul hrůzou. Malfoyovu hruď jakoby protěl meč. Z jeho těla začala unikat krev i jeho život. O několik vteřin později naštěstí dorazil Snape, tvůrce zaklínadla, který věděl, jak zranění od této černé magie vyléčit. Nebýt toho, že profesor Malfoy hlídal jako oko v hlavě, Harry by se neúmyslně dopustil vraždy. Ginny Weasleyová. Nejmladší z dětí Molly a Artura Weasleyových si svůj boj o život prožila už při svém prvním ročníku v Bradavicích. Do rukou se jí totiž dostal deník Toma Redla, tedy jeden z vitálů, který se rozhodl Ginny využít k oživení svého majitele a stvořitele. Zápisník mladé dívce podstrčil Lucius Malfoy. Ta do něj začala zapisovat své pocity, touhy a životní problémy a když jí deník odpovídal, měla dojem, že našla někoho, kdo jí dokonale rozumí. Netušila však, že jí část duše Vivitálu hodlá jen využít. Když tak postupně deníku vylila své srdce, začala více a více propadat jeho moci. Postupně proto Maredla několikrát vypustila baziliška do prostoru hradu, zabila Hagridovi kohouty, kteří jediní mohli baziliška ohrozit, a nakonec vylákala Harryho Pottera až do tajemné komnaty. Redl z deníku čerpal její sílu a Ginny už byla na pokraji života. Přežila jen díky Harrymu, Foxovi a Nebelvírovu meči. Harry zabil baziliška a jeho zubem probodl deník, čímž v něm zničil zlomek duše a také Redla, kterému už chyběla jen chvilička k tomu, aby skutečně ožil.
Hned poté se Ginny probrala a zbavila se posednutí, které jí málem zabilo. Tohle bylo 7 postav, které byly opravdu blízko smrti. Znáte nějakou další? Pokud ano, napište ji dolů do komentářů a třeba, jak už jsem říkal v úvodu, můžeme někdy udělat druhý díl. Pokud se vám video líbilo, byl bych moc rád, kdybyste ho ohodnotili lajkem a dali odběr našemu kanálu, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel. Kanál můžete podpořit i finančně, a to pomocí funkce Super díky, anebo členstvím. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně zase uvidíme u nějaké magické sedmičky, potrovy hodinky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.